Ježišmarja. Pojď mě oživit. Já nemám sen. Co ten? Já nejsem lékárník. Ty vole, přesnost level já, hej. No, to je já se neumím trefit ani za hovno. Ne, vole, co děláš? Super, ty vole, viděl jsi ten tank? Au. Ne, vole, neviděl. Oh shit. Ty vole, to mě ještě zabil. A jak velký damage dává to? Co? Letadlovej, jako protivzdušnej ten do tanku. Tak proti vzdušným asi nesejmeš tanky, retarte. No jo, ale tak jaký damage mu to asi dá? Jako tomu tankovi. No. Tak jak to mám asi vědět, když to nemůžeš sejmout, vole. Ježiš, tak střelíš asi jako náhodně a trefíš ho. Děláš si prdel. Jak můžeš proti letadlovým náhodně střelit a trefit tank, to mi vysvětlí. Tak namíříš přímo na něj, ne? A vystřelíš. Co to meleš, vole? Proti letadlovým. Aha, já myslel, že jde střílet, aniž bys zaměřil, tak... To nic. No tak vole, nemůžeš vařit palačinky, když máš kočku ve sklepě. No, ticho. Já mám kuš! Pojď! Jsem nahitoval kuší to, vole. Vrtulník.